Dnes se podíváme, co dobrého pro nás česká reprezentace upeče. No, teda teď se tam plouží jako z koulí u nohy. Ale snad brzy zase objeví svou ztracenou formu. Formu mám. Tak si to užij, pa. Taky ahoj. Pozor, už za malou vteřinu to všechno vypukne. Beautiful football! This is amazing! Úplně sám, to je šance! Já jsem si zapomněla si to. Tady je. Proč máš zástěru? Abych se nepolil. To je zářez. Bohužel pro nás z toho penalta nebude. Otevřeli se mu dveře do obrany a dokáže se prosmíknout? Ne. Obránce mu vystavil stop. S míčem se mazlí okolo středového kruhu, ale pozor, obránce už mu dýchá na záda. Snad si neokousl příliš velké sousto. To bylo dnes všechno. Ahoj. Zaplať pánu ahoj. Za to, jak zdárně to dopadlo. Naše represi. Ale co pak, co to tady máme? Objednal jsem nám dort. Trošičku soli by to chtělo. Já bych se přiznal, za mě tam chybí sůl. Za svoji vášeň se stydět nemusíte, protože i pečení je láska. Peče celá země. Od 6. ledna na jedničce a v i vysílání.